Ale tady člověk nikdy neví. Přepočítej mi to, prosím tě. 75 000. 75 000. Zaplať pánbůh všechno. Co když si něco nechal? Tenhle, ten na zloděje nevypadá. Měla bych se vdát. O peníze by se mi staral manžel. S Rogožinem to není špatný. Koupí mi, co si řeknu, ale jde mu něco jiného. Zavře mě v tom svém baráku, jen aby měl jistotu. Mohla bych pracovat, ale to je taky jenom takový nápad. Nikdo neví, co udělám, ale já to nevím taky. A, bere mě křeč. Budu se. Včera levá, dneska pravá. To bude nějaký znamení. Lehneš si? Jo.